No, tak to je průšvih. Bobr Anry pokryl prales děsně nebezpečnou růžovou hmotou, která při styku s vodou vybuchne. A brzo bude období dešťů. To srovná se zemí celý prales. Co máte proti srovnání se zemí? Srovnání se zemí je ošklivý. Aby prales zachránili, podniknou ESA cestu kolem světa. Nemůžeme ztrácet čas. Jdeme na to. Musíme jít tady. Je to přeci jen kus cesty. Já mám žízeň. Voda je možná otrávená. Nesmíme vypít ani jedinou kapku. Miguel mít velkou žízeň. Abyste zvládli své poslání, musíte se vydat do jednoho z nejhorších míst na zeměkouli. Kde je to nejhorší místo? No, motáte se, tady někdo maká. Co je, čekáme už hodinu. Nezdá se vám, že vypadají trochu naštvaně? ESA z pralesa jsou zpátky. S větší dávkou kung fu. Vezmu ti na kung fu, kdy budeš chtít, panda. Také banánů. Miguel už nemít banán. A je to, mražený banány. Nic lepšího tady zatím nezvládnu. Nemáš zač, Migueli. A větší porcí legrace. Každý plán má své zádrhele. Vykašleme se na to. Svoje překážky. Pozor na dopad. A naše překážky to jsou oni. ESA z pralesa. ESA z pralesa 2. Světové dobrodružství. Co? Teda, jestli budou vaši kamarádi takhle řvát, spustí lavinu. Halo, chlapi, přestaňte křičet! Jo, vlastně, přestaňte křičet. V kinech od 12. října.